Tak dobrý den, dneska naše video bude taková rychlá, jednoduchá pomazánka s olejovkami. Mám tady tvaroh, máslo, vajíčka, olejovky, žaludku, smetanu a potom na ozdobu mám tady rajčata, petrželku a ještě tady mám sůl a pepř. No tak první asi co udělám, že si tohle dám stranou a musím si nakrájet žaludku na drobno. Takže pokud možno nadrobno. Tak, to bychom měli. No a teď si takhle vezmu máslo, dám si ho tady do misky. Je to změklé máslo, jo, že si ho tady nechal chvilku postát na stole, aby změklo. No a teď ho šahám. Tak to máslo je dobré, hezky vyšlehat, aby bylo takové lehké. No, teď si tam přidám ten tvaroh jeden. A zase to vyšlehám. Teď tam dám jedny celé olejovky. I s tím olejem. No a zase pustím mašinu. Teď tam přidám tu šalotku. Přidám tam trochu smetany. Osolím to. No, když tam přidám, opepřím. No a zas to můžu je teď už jenom pomalu rozmíchat. No, to by mohlo být dobré. Tak, dám si to sem. No a vezmu si vajíčko, tady mám vařené. A nakrájím ho na takové drobné kostičky. No teď už to samozřejmě nebudu šlehat metlou, ale zamíchám to tady tou mojí stěrkou. Tak, přidám tam vajíčka. No teď se to zamíchá a pak to ochutnám. Já to ochutnám. No. Osolím. Víte, ono je dobrý vždycky chvilku počkat, protože ona ta sůl se v tomhletom docela pomalu rozpouští, tak aby se to nepřehnalo. Tak já to ještě jednou takhle zamíchám, dám to do lednice. Budu si připravit chleba. No a ono se mi to tam trochu rozleží. Takže nakrájím si takhle chleba. Takhle si ho ještě rozdělím na menší kousky. No a opeču ho na suché pánvi. Jo, tak už je to horký, už to tam můžu dávat, ale teď to mám naplno, takže si to takhle stáhnu na takovou tu sedmičku asi a pomalu to opeču. No a takhle se to musí opéct, je s tím trošku práce. Je lepší nespěchat, ať se vám to nespálí, jo? Radši ta sedmička úplně stačí. A takhle to bude stačit, dám si to takhle na vál a pojedeme druhé kolo.
No, teď už je to jednoduché, takhle se to namaže, ozdobí. No a máme něco k pití, nějaké víno, nějaké pivo. No a teď už to jenom ozdobím, zase ten bubák se musí vyndat. Takže takové malé kousky, mělo by to být jak vojáci, jedno jako druhý, jedním směrem. No a teď tam ještě můžu dát vajíčko, mám tady kráječná vajíčka, takže si to takhle překrojím. A pokud jich máte dost, tak tam můžete dávat celé kolečko, a pokud ne, tak ještě takhle. No a takhle to tam dám. Tak, tak třeba takhle, no a teď tady mám kousek petrželky. Tohle samozřejmě už je na každým, jak si to udělá, tak to bude mít. Takže kousek petrželky určitě se tam hodí. No a teď už je to. Se to jenom dá na mísu. No, takže takhle už je to hotové, jednoduché, rychlé občerstvení pro nějakou návštěvu k pití, olejovková pomazánka, ať vám chutná.